poprosím možná co nejlépe stručně. Budete mít samozřejmě možnost kohokoliv se zeptat v průběhu té přestávky nebo kdykoliv později na cokoliv, co vás zajímá, ale teď už pojďte do toho. Tak, já začnu. Já bych se panu Petra Janku zeptal, jak to s tou rototerou je daleko. Tak ten projekt byl zahájený vlastně loňským rokem společně s mojí studiem doktorského studia. Je to v té fázi, kdy jsme v lednu tohoto roku měli udělaný velký workshop, kde jsme s hasiči skonzultovali všechny potřeby a v tuto fázi probíhá návrh konstrukčních řešení jednotlivých prvků a bude následovat prototypová výroba toho zařízení. Už proběhly nějaké testy toho softwarového řešení? Neproběhly, ale my se budeme snažit vycházet ze softwarového řešení nějakých open source projektů, které jsou převážně v Německu docela rozběhnuté a není teda potřeba navrhovat úplně všechno od začátku. Ještě bych se rád zeptal, dostali jste se k problematice zpoždění pokynu ovladatele té rototéry a technologie Wi-Fi s ohledem na zařízení typu kormidlo nebo změna směru nebo náklonu? Taky jsme zatím uvažovali, že může nastat problém, tam jsou dva aspekty. V první řadě tady tohle je vidět na produktu AirDrone, který je řízený stejným způsobem a zpoždění tam nedělá problémy. A druhá věc je ta, že tak od roku teda budou něco ty bezpečnostní mechanismy, které budou dodatečně ty povely jakýmsi způsobem korigovat a opravovat, takže by to nemělo být kritické pro toto. Děkuji. Poslední dotaz. Vy jste naznačil, že se to dá využít i v jiných oborech, než pro který ten projekt vznikl. Myslíte si, že by se dalo použít ve školství? A řekl byste nám jak? Tak ve školství se to dá použít jako hezká prezentační pomůcka na různých předváděcích akcích nebo dnech otevřených dveří. A v každém případě je to docela dobrý nástroj pro automatizéry a pro pokusy právě s takovými to pohyblivými systémami. Takže součást polytechnické výchovy, která nám chybí na škole. Děkuji. Já se zeptám pana Večesela. Zatím to, co se prezentovalo, je takový trochu velmi imaginární, že byste chtěli mít nějakou metodiku a tak dále. Zmínil jste dotazníkové akce, že už jste rozdělili nějaké poptávky, jak to v těch podnicích praxe vypadá. Máte nějaké výstupy? Imaginární, neimaginární. Řekl bych, že už ty atributy nějaké jsou rozpracované z té naší strany. Co se týče toho dotazníkového šetření, tak v podstatě teďka probíhá. Tím naším zaměřením, co já mám v podstatě na fakultě, tak v současnosti probíhá v bezpečnostních složkách. A teďka do konce týdne by se měla ozvat jedna paní z praxe, která v podstatě mi pomůže to dotazníkové šetření řekněme, rozdistribuovat právě v komerční sféře. Takže do, myslím si, konce července bych měl mít výsledky jak z těch bezpečnostních složek, tak z té druhé strany, když to tak můžu nazvat, právě té komerční sféry. Teď jsou nějaké výsledky, ale upřímně viděl jsem to jenom v Excelu, takže ještě z toho nemám grafy, takže mám nějaké představy, ale je to ještě zatím tabulka, nemám před to dotazníkové šetření není ukončeno, ještě běží stále. Když se dozvíme, jak to dopadlo? Těším se docela na ty výsledky, protože například třeba tam jsme zjišťovali, jestli je teda chvilka, co dneska v podstatě ty zaměstnanci používají více, jestli notebooky, telefony, nebo je to tablet. Podle toho taky v podstatě to ovlivňuje to, jak ten pracovník realizuje tu informační podporu, jo, který ten nástroj je vlastně pro ně stěžení a podle toho může vycharakterizovat právě ty toky těch informací v té firmě. Já bych jenom navázal na dotaz kolegyně. Mohli bychom slyšet, zdali dneska jste schopen vyhodnotit kvalitu informační podpory v jednom nebo druhém podniku, jestli ten projekt je tak daleko, že jste schopen říct, toto je 7 na pomyslné stupnici od 0 až do 10 a toto je 2 a toto je 10. Protože k auditu, ke kterému by patřil audit společnosti, tento směr jistě patří, jestli dneska už jste tak daleko, že mě můžete pomoci jako manažerovi říct, tak tvůj podnik je o něco lepší než ten ostatní podnik, a ještě naopak mi říct, kde bych to měl zlepšit,
kam bych měl nasměrovat své úsilí. To je to, co jsem tam v podstatě zmiňoval, záleží na to, že tu informační podporu zaměříme, jestli na pracovníka, úroveň řízení, nebo například na proces. A pokud budu mít stejnou pracovní pozici v těch různých organizacích, tak samozřejmě jsem schopen to dát do poměru, nebo v podstatě říct, kdo je lepší, když to řeknu takhle. Jo? Ale jde o to, aby jsme hodnotili stejnou věc, aby jsme nehodnotili jinou pracovní pozici než té druhé organizaci. Jo, nějaké korelátory té jedinečnosti každého podniku, protože... Z toho vyplývá spíš to, jak jsem dneska nazval prezentaci podpora klíčových pracovníků. Pro nás je nejsnažší, z hlediska toho uchopení, právě určit přesnou pozici přesného klíčového pracovníka. Ale to musíme říct. Každá pozice v každém podniku byť je podobná. Je to finanční manažer, je to marketingový manažer, je to ředitel podniku. A vám garantuju, že k té informační podpoře nebo využití informací přistupuje naprosto jinak. Přesně tak. A ten tím výstupem by mělo být to, že určím, kde jsou ty slabá místa. Dobrý, já chci říct. Jasné. Já mám jeden dotaz na pana Janku. Já jsem jenom mě zaujalo ten dosah 1 kilometr. Skutečně to Wi-Fi dosáhne na takovou vzdálenost? Tak tam ten dosah byl uvedený spíš jako obecný a spíše s využitím toho komerčního pásma, respektive placeného pásma. Tam jde o to, že to Wi-Fi by bylo použité primárně pro tu blízkou komunikaci, to znamená v rámci těch nejbližších objektů. Na druhou stranu v licencovaném pásmu, když jsme šli třeba dolů s frekvencemi, tak jsme schopni dosáhnout daleko větších dosahů při dostatečně malých vysílačích, které jsou na té, no, které by na té kvadrokoptéře byly umístěny. I z těchto důvodů proto ta kvadrokoptéra ten modul má oddělený od těch ostatních částí, aby se dalo s tím dále pracovat. Jestli můžu mít dotaz na pana Janku, tak já bych se zeptal, kdo inicioval ten vývoj. Jestli za váma teda přišli lidi z praxe, že by potřebovali něco takového, nebo jestli naopak vy jste oslovili lidi z praxe, že víte o takovémto řešení. Tento nápad vzniknul tak trošku náhodou, když jsme se bavili teďka s mým školitelem, který to býval jako potenciální školitel, když jsme objevili pár videí na internetu, jak se chovají kvadrokoptéry a začali jsme zkoumat, jestli tato oblast je dostatečně rozvinutá a došli jsme k tomu závěru, že i když se toho zabývá opravdu velká spousta lidí, dokonce i několik českých univerzit vím, že se snaží nějakým způsobem rozjíždět tyhle projekty, tak pořád je tam dostatek prostoru k tomu, jak to uchopit z jiné strany, tu problematiku kvadrokoptér a kde to posunout dál. Takže jste šli za konkrétním podnikem a hledali jste? Nešli jsme přímo za konkrétním podnikem, spíš jsme si udělali průzkum toho trhu nebo v uvozovkách toho výzkumu, co se tady jakože dá sehnat. A řekli jsme si, že se zaměříme na ty záchranné složky. A v ten moment jsme to združili s dalšími dvěma projektama, které na škole jsou. Uspořádali jsme workshop, na kterém byli pozváni jak zástupci hasičů z Prahy, z vedení, tak tam byli zástupci přímo velitelů zásahů z těch konkrétních míst, kde by se to mělo nasazovat. A vlastně ve dvou dnech jsme s nimi diskutovali jako jeden z projektů tady těch kvadrokopterů a to je možné nasazení. Takže ze školy do praxe. Jste to v té praxi vnutili. Dá se říct. Nabídu. Podobný dotaz na pana Kola. Můžete ještě zopakovat? Jakým způsobem to probíhlo? Jestli to byl nápad praxe a přišlo to k vám, abyste se zapojili do toho řešení, anebo jestli fakulta, škola, katedra, nebo vy sám jste přišel s tím nápadem za podnikem a řekl jste, tak ono by to šlo udělat, pojďme do toho, zkusme. Dobře, ten podnik, ta firma, měla požadavek, chce to odpružit. Dělala to svým způsobem, ale nebylo to správně. Ten pacient způsoboval tu nevolnost, nebyla možnost správně to řídit, takže jim byla navržena jiná metoda, která je teď vlastně už je to v prototypu vlastně vyráběno. Výborně, takže obrácený směr. Obrácený směr. Děkuji velmi. Já bych teda pokračoval dotazy na pana Janku. K tomu pásmu Wi-Fi. Chcete použít veřejné pásmo jako tu? Tak ona to byla zase jedna z těch variant, která by se použila hlavně z pohledu na ekonomičnost toho systému, jo? Kdy v
vlastně my ten systém se snažíme stavit tak, jak jsem říkal, aby byl co nejvíc použitelný do co nejvíc oblastí. A třeba podle mých zkušeností, zvláště v tom pásmu 5 GHz, když se provádí třeba pátrání po osobách, jo, někde v lesích, tak to pásmo nebývá natolik zarušené, aby se to nedalo použít. A zároveň vysílače a přijímače používané vlastně v tom veřejném pásmu budou podstatně levnější než vývoj vlastních zařízení nebo nákup složitých zařízení v nějakých licencovaných pásmech. Nehledě na druhý problém, který nastává, že vlastně to licencování toho pásma stojí nemalé peníze, a kdyby například hasičský záchranný sbor si měl licencovat nějaké pásmo celorepublikově, tak by to pro ně znamenalo velké náklady. Tady vám musím upozornit na názor z praxe. Absolvoval jsem seminář, kde se právě zabývali průmyslovým řízením právě v těchto pásmech. A kde prostě někteří lidé mluvili o naprosto tragických zkušenostech při průmyslovém využití těchto pásem. Takže to je takové upozornění z praxe. To je ten důvod, proč ty jiné systémy jsou tak drahé, protože musí používat přece licencované pásma, abyste měli zajistěnou určitou spolehlivost. Zvláště pokud to budete chtít nasadit pro takové věci jako záchranný systém, tak tam musíte garantovat prostě určitou bezpečnost a spolehlivost. Takže to je jenom určité upozornění. Už mám teda ještě jednu věc, která si myslím, že u mě sníží hodnocení vašeho toho, té prezentace. Jaké i byste napsal kyselina sírová pos? Teď jste mi normálně zaskočil. No, ani se nedivím, protože jste tam měl syrovodík s tvrdým i, to není od slova sír, ale to je od slova síra. A přiznám se, že používajte spellchecker, určitě chyb tam jako jediný jste tam těch chyb měl více. To je jenom doporučení, zbytečně to snižuje potom jako hodnocení té vaší prezentace. Co se týče dotazu na pana Kola, tak to mě vzal kolega Řepka, tomu jsem se chtěl zeptat, jestli to šlo teda z praxe nebo tam. Takže to jsem dostal zodpovězené. A pak bych měl dotaz na pana Nečesala. Ta vaše celá prezentace byla postavená, prostě tam se pracovalo s pojmem klíčový pracovník. Já teda se v praxi pohybuji hodně dlouho, já nevím, co se mám představit pod pojmem klíčový pracovník. A všechno to bylo postavené, že bude se pracovat s klíčovými pracovníky. Klíčový pracovník, co je tohle? To byste si měl právě učit vy, jako majitel té nebo vrcholný manažer té firmy, kteří ty lidé jsou pro vás řeknu stěžejní pro to, abyste v podstatě dělal to, co děláte. Jinak ten pojem se používá v managementu. Je to moje. Dobrá odpověď. Děkuji. Já bych měla jeden dotaz na pana Kola. Chtěla jsem se zeptat, jestli ty procesy jsou nějakým způsobem zautomatizované. V chvíli, kdy jste řekl, když na tom lehátku bude umístěn pacient a je potřeba provést resuscitaci, masáž srdce, je potřeba, aby ta podložka pod ním byla pevná. Jestli aby to nezaměstnalo toho lékaře ještě navíc nějakým stiskem tlačítka, teď se lehátko nehýbej, a pak teprve mohu začít provádět masáž srdce, když to tak vezmu, anebo jestli tím, že začne, jestli se to lehátko přestane hýbat, jestli je tam třeba nějaké zajištění těch automatizovaných. No, tenhle ten problém, že to lehátko těžko pozná, jestli teďka zrovna jede po nerovnosti, anebo jestli se provádí masáž, to lehátko nepozná. Je to spíš počáno s tím, že pokud bude ten delší transport a bude muset využívaná třeba helikoptéra, takže se zapne to pružení. Pokud bude prováděna resuscitace, jakákoliv manipulace s tím pacientem, tak to prostě pružení bude vypnutý. Jakmile to ukončí, tak zmáčknou to tlačítko, jak říkáte, který zaměstná tu posádku, to zmáčknou tlačítko, napustí se to a veškerý další, vlastně ta obsluha toho zařízení, toho pružení, bude až do vypnutí tlačítka už automatická. Ještě dotaz na pana Kola ohledně konkurenčních řešení, jestli máte nějak jako zmapovaný, nebo jestli jste se dívali po nějakých konkurenčních řešení. Ano, konkurenční firmy existují. Když jsem zkoumal tu konstrukci toho lehátka, která není zrovna u této firmy vhodná, protože tam jsou vysoké síly, ale právě domluva s tou firmou, říká kolega, že domluva s praxí je velice složitá, tak zkoumal jsem právě, jak to má konkurenční firma vyrobený, která má mnohem lepší konstrukci toho celého lehátka, ale těžko říct tomu, no vysvětlit ředitele nebo majiteli firmy, že to dělá špatně, když on to chce udělat tak, tak řekne, vy to udělejte, takže to bude v tom, abychom my nemuseli tu výrobu co nejvíc měnit. Takže já jsem omezen tou
zástavu do toho ramene pevného, přitom jiná firma to dělá lépe nebo jinak, ale domluvit, vysvětlit to tomu je dost obtížný. Fajn, někdo další má ještě dotazy na tři pány, které tady máme? Nikdo? Takže my děkujeme.